Ahoj, opět se hlásí doktor Zec novým dílem z hry Stellarisa z našeho Let's Play z DLC Necroids. Tak jak můžete vidět, pokud jste nebyli na streamu, tak můžete vidět, že mapa galaxie se trochu proměnila. Soranští nekromágové získali drobátko toho území a tím pádem tedy jasné, že skončila válka s Omniprime a Sandarskou ligou, s Omniprime Intellectem a Sandarskou ligou v náš prospěch. Já jsem to odkládal, ten konec války, co nejdýl to šlo. Ideálně jsem to chtěl dokončit, až si poradíme s tou contingency, s tou krizí, která se mezi tím v průběhu války objevila. A šlo to odkládat, respektive nemuseli jsme končit nějakou dobu, ale pak už si hra řekla, jakože válčíme dost dlouho, tak to ukončila za nás. Tím pádem všechno naklejmováno připadlo nám. A tím pádem máme obrovský bordel opět v naší říši, protože nám přibylo spoustu nových planet. Já teďka si úplně přesně nepamatuju, kolik jich je. 93, myslím, že jsme měli nějakých 63 nebo 66 možná, takže téměř 30 planet nových, jo, rozhodně kolem 20, nevím, jestli jsme přidali, možná předtím už něco jsme přidali vlastně, takže možná tak kolem 20 planet určitě nových přibylo, yikes. A o všechno se musíme postarat. Omniprime to bude sranda, protože to jsou roboti, takže ty postupně vyzmizíkujeme. Ostatní já požírám, snažím se o to. Je to pomalý proces, bohužel. No a co se stalo dál, je, že jsem se líbil, teda, že se o to postarám offstream v neděli. V neděli jsem neměl absolutně na nic čas. Nehrál jsem normálně snad ani, kromě streamu, vůbec nic. Možná po streamu jsem ještě chvilku něco hrál, teď nevím co, ale možná GeoGuessera. Jsem si dal dvě hry. Ale nebyl vůbec čas během neděle, takže na to jsem ani nesáhl. A teďka je čas bohužel nahrávat patch. Musí být díl před dalším streamem, takže jo, jsme zde a musíme si vyříkat tady s naší administrativou pár věcí. Tak, contingency stále probíhá, jo, mimochodem Omniprime, jako Sandarská liga je KO, myslím, že úplně. Jo, myslím, že Sandarská liga je úplně, není, zůstalo jim to, no, Hydařani to neklejmovali. Tak, Sandařani mají tohle. A Omniprime zůstalo 1, 2, 3. Z nějakého důvodu jsme nezískali tohle. Přestože jsme to dobili, anebo jsem se chystal možná to dobít a nedobil jsem to. No je to škoda, každopádně teda to naše není, tak to tebe přesuneme teda sem. To je jedna věc. Druhá věc je... tady mají taky nějaký zbyteček. Omniprime, teda contingency. Contingency 1, 2, 3. Čtyři body. Čtyři planety se objeví při této krizi, při této finální události. Na těchto planetách se objeví flotily. Ono to záleží, myslím, že podle obtížnosti, ale mně se tam objevily tři flotily. U každého té planety jedna z těch flotil má vždycky měla čtvrt milionu sílů. Ostatní byly zhruba 100 tisícový. Ty dvě 100 tisícový letěj různě zabírat soustavy. Ta čtvrt milionová zůstává bránit tu svoji soustavu. To platí pro všechny ty čtyři soustavy, které se vám tady vyskytnou náhodně po galaxii. Nebo možná to není úplně třeba náhodný, nevím, možná jsou tam, platí tam nějaký prekurzory k tomu, ale nejsem si jistý. Myslím, že to bude náhodný. Tak, co je důležitý, je, že mají tenhle hub, pokud ho nezničíte, tak bude chrlit další flotily, tam nějaký časový úsek, kdy to bude prostě spawnovat, to už jsme si zjistili na streamu. Ono to spawnuje další flotily, to znamená, já tady mám zanechaný tři flotily svoje, Pepika, Vlamona a Petra, kteří tady hlídají, jakmile se tady, už se tady jedna flotila spawnula, tak jakmile se spawne, tak ji zmasakrujou. No a bombardujeme tu planetu, protože to musíme zničit ty planety, dokud, nebo aby nespawnovaly další. Já upřímně jsem nevěděl, jak se to dělá.
jak se to, jako, protože to nejde obsadit pozemní armádou, tam nemůžete přistát na té planetě, to nejde. Takže jsem neviděl, jako, jak to dobí, tak nás napadl Colossus samozřejmě, ten je v produkci teďka aktuálně, za chvilku bude hotovej, ale prý by to údajně mělo jít normálním prostě bombardováním, ty planety vybombardovat do té doby, než prostě v podstatě se zničí. Takže to, tady nemáme bohužel dostatečnou sílu, abychom zaútočili úplně, takže tu vedeme spíš takovou, jako řekněme, obranou pozici máme, nebo držíme a hlídáme, aby neprojeli ty flotily, které se tady spawnujou, což mi tak připomíná, že tohle bychom mohli, Josefovi bychom mohli vytvořit, bychom mohli dobudovat tu flotilu. Počkej, co jsem udělal? Jo, ona se odpojila. Jemu se odpojili, protože jsem dal dobudovat ty flotily, tak jemu se dobudo... jemu se odpojili ty flotily. Co se mu odpojilo? Nebo ty lodě? Jednička, čtyřka. OK. Tohle zavři. Ne, to je myšáček, to ne, nespojuj. Hold. Deselect. Tak. To by mělo fungovat. Nechci to pouštět sakra ještě brzo. Jo, jemu se tady zase spawnula základna. Jesus. Co je tohle za flotilu, boha jo? 64 korvet. Počítač udělal flotilu s 64 korvetama. Wow. OK. Dobrá. Takže to je jedna věc, kterou tady řešíme. Tady nám trošku řádí ještě, ale tady už se na to chystáme. Penny jde do boje, myslím, že by měla jít. Ano, Penny Staten. Vyplujete sem, až tady doplujete, tak skočíte sem. Opět jsme se setkali s jedním bugem, kdy se jim zasekla jejich flotila v takovém jako fejkovém souboji tady na tom Niecu. Ta základna byla zničená, nestřílela nic, jejich flotila byla tady, ale byli jakoby furt v kombatu, furt se tam jako jo, něco dělo a nebojovali prostě. Podobný bug, co jsme měli my. Tak, my musíme teďka vyřešit zásadní věc, a to zbavit se těch přebytečných kapacit hvězdných základen, protože my jsme byli plus 1000, víc jak 1000, nějakých 1200, 1300 možná nebo něco takového na energy kredity, a teď jsme minus 6000, byli jsme minus 8000, když jsme získali všechno. Takže jdeme mazat Starbase. Bohužel se nedá nic dělat, potřebujeme to smazat. Já vím, že některý jsou podstatní, ale... Hečkej, ještě tady. Tady máme spoustu nějakých. Ale spoustu z nich jako upřímně nepotřebujeme. Ty krásu, to je takový vstupní... Tohle rozhodně nepotřebujeme. To je takový vstupní bod k nám. Jeden ze vstupních bodů, no. Ale... Tohle taky je takový vstupní bod. Hydařaní, spojenci naši zatím teda, prozatím, ale... U červí díry tam bych to rád nechal, to je jasný. Ty vstupní, ty bych chtělo nechat, že jo. Ale nemůžeme mít všechno, jako. Už vím, co způsobovalo to, že jsme v bitvách neměli štíty, to způsobuje jeden typ hvězdy, možná tohle z toho. Ano, rendering ship and station shields inoperable, že když budete v soustavě, kde je takováhle hvězda, tak vaše štíty nefungují. Já myslím, že to je nějaký modul lodní. Tady jsou piráti? Nejsou piráti. Já myslím, že to byl nějaký lodní modul, ale ona to byla hvězda, tak to dává taky smysl. Tady. Tyjo, tohle bych rád nechal možná. I když tady můžou, tak je. Korně. Dlabu na to. Nedá se svítit, musíme to zbourat, jako. Já nemůžu mít tolik stanic.
To neuživíme. Tady nic nového není, tak nevím, proč tady čumím na to. Opa. 64, no. Ještě 7. To mi přijde takový jako přirozený počet, který jsme získali, který budeme potřebovat mít jako připravený a používat je. Tady jsou ty special. Počkej, tak já postavím další Dysonovu sféru, ne? Můžu postavit další Dysonovu sféru? Nebo to je něco, co jako nemůžu? Si nejsem upřímně jistý, pač se to sem nikdy nedělal snad. Co bychom tady jako postavili? Takový nedůležitý systém. Build megastructure. Cannot build around the star cause. Dyson's... Exists, cannot build more than one Dyson sphere, cannot build in binary or... To je binární systém? Nope. Jo, je, aha, tam jsou dvě, ok. No, každopádně nemůžeme postavit další, protože už máme. Doprčit, to je škoda, no. Tohle to nepotřebujeme. Tak, ale můžeme vybudovat, teda dá se to? Můžeme přebudovat ty stanice. Tady nejsou náhodou tady takový ty solární panely, ale to zrušili asi, že jo? Už nefunguje, ne? Solární panely. To už asi nefunguje. No dobrá, každopádně tohle tady vybudujeme disruption field. Potřebujeme nějaký loděnice, se nedá svítit. Tady to vyvážený, ale to už jsme měli tuhle stanici, to musíme upgradeovat. Vidíme, jak se nám to srovná. 6 stanic by nemělo být zas takovej jako zásadní problém. Kde furt bojujeme mimochodem? Jo, tady. Ok, dobrý. To je v pořádku, to jsou ty piráti. 6 stanic by nemělo být takový jako zásadní problém. Shipyard. Já potřebuji být loděnice tak nějak všude, abychom mohli zásobovat ty flotily loděma kdekoliv budeme. Minus 200, to už je trošku přijatelnější záležitost. Tak si dáme hnedka energy kredity do plusu. Tak a dáme si tady explosive weapon. Nevím, kolik mám explosive zbraňových systémů. To teda upřímně nevím. A myslím, že ne mnoho. To je jo, to bylo naše stejně, takže to je takhle vyvážený. Upgrade. Aludra, to bylo naše, tohle naše nebylo. Ale, co tady máte za bordel? Hele, crew quarters neexistuje, zbytečný. Dejte tam Deep Space Black Site, jasně. Možná na ty nový na ty stanice, které jsou u planetách, bych měl vydat Deep... ten, jak se to jmenuje teda? Deep Black Site. Deep Space Black Site. Listening post fakt nepotřebujeme, to už je zastaralý. To není pro nás už důležitý. Přemýšlím, si tady dáme Titan Assembly, asi jo. Proč ne, můžeme dát Titan Assembly. A tady na Onabu. Já potřebuji planetu tady na Onabu, teda stanici na Onabu. Bych docela rád víc flotil, no, takže jako naval kapacita se hodí. Tohle mi k ničemu. Deep Space Black Site. Tady ne Communication Jammer. Disruption. A hoď mi sem. Defense Grid třeba, proč ne? To je tohle, co je zbytečný, takže mi tady hoď jednu lodinici a třeba mi dej Encourage navíc. Tak, dobrá, no jako těch stanic je samozřejmě potřeba víc trošku tady opravit to, pač je to velký bordel, kolikrát to, co dělá ten počítač, ale na to teďka úplně asi nebude příležitost.
Takže a některý, co jsem dobil, tak jsem už je dobil zpátky znovu, v podstatě řekněme. Víte, tak ten na těch planetách je fakt bordel. Tak, my se jich zautočíme na to contingency ještě. Máme low stability na planetách, tady 19, že tady postavil takovýho množství administrativních kanceláří, co to je? Komu to patřilo? Co tady za populaci? Sorry, hele, víte co, tohle změň na Chamber of Elevation, děkuju. Proč je tady tolik Sky Domů? Kolik tady bylo populace? 87. To mi, počkej. Tady je Sky Domů, tady jsou 3 Sky Domy, to je 60 housing. Je zde 5 city districtů, 5x8 je 40, to je 100 housing. Plus nepočítám housing ještě z těchhle z těch, že jo? To je 104 a to je 114 housing, plus ještě tohle. To je 127 housing. Přesto je tady 87 populace a minus 18 housing. Co tam je ještě za devastace, to snižuje, ok. 84% devastace. Dá se to nějak jako zvrátit, jako rychle postavit? Marshlo. Tak, dobrá. Hodí mě to na jinou planetu, nebo na tu stejnou? Hodí mě to takhle, bude mi to házet na jiný. Decision. Drone signal interference. Oh Jesus, declare martial law. Chamber of elevation. Tady. No, hele, žádný takhle. Ocean world growing. My bychom měli mít nějaký jastuny, který jsou schopný bejt na těch, ne? Na těch ocean světech. Tyhle, tady by se tak hodila filtrace, ježišmarja. Jsou nějaký takovýhle, no. Ty palmičky, nebo vlnatami, myslím, že. No. Azanty. Ale ty žeru, ne? Azanty, myslím, že. Lidi taky. Humanoidní. Vengral. No nic, necháme tam tyhle, hal, džubarany, ale ty taky myslím, že žeru. Doprčic, tohle, co to je. Jo, jak teďka jako poznám, který žeru a nežeru, ty jako hazanty a humanoid, nebo humans, ty žeru prostě, ty jsem dal na undesirable, možná nějaký jejich varianty jsou tu asi, protože ten počítač vytváří miliardu variant vždycky a to je hrozný prostě, to je bordel nad bordel. Jo, tady the human, tyhle ty vraždíme, no. A assembling, tady dáme roboty? Jo, dáme roboty, ty vole, to je bordel. Tohle nesnáším. To jsou jenom 2, kde máme nízkou stabilitu? A je v pohodě. OK, tak tady se bojuje, hnedka jsme jim přistáli na hlavě v podstatě. Bum, piu, prask. A je po contingency. Skvělá práce, hoši. Penny a kdo to byl? Dekol, výborná práce, ani loď škrábnutá, ani jedna loď škrábnutá, skvěle. To znamená zpátky na Nietz. Nietz. To je problém, že když půjdeme na Uchomiu. Tak a já potřebuji ale získat nějaké vědce a stavaře. Máme někde nějaký stavaře? Tady je stavař. Pane stavař. Pojďte sem. Je tady lodinice, tahle stanice je absolutně k ničemu, downgrade, děkuju. Tahle stanice vypadá docela schopně, až na to, že tady samozřejmě není co, samozřejmě, že to není žádný deep space today, tohle z toho. Tady je vědec, výborně. Jump sem, zkoumej zde a zabereme nový soustavy. To není všechno ovšem, tady by mohl být. Tady je lodinice, to je skvělá práce. Ale postav tohle a postav mi science ship. Děkuji. Tak a zabereme tyhle soustavy. Mezitím to dělám i tady. Tady takhle jsme stihli něco zabrat. Výborně. Mining station. Tohle.
Tady máme nějakýho vědce, ale ten může jít se zahrabat. Skoč sem a schválně sem. Move here. Aha, okej, okay. A my se zvolí nějakou zkratku, tam jde napřímo, dobrá. Já bych docela rád teďka zjistil, který ty planety jsou nový. Frontier sektor, tohle je všechno nový. Všechno tohle je nový. Počítá to i habitaty do planet? A všechno tohle z toho, my musíme, řekněme, 855 jídla, Jesus. Znovu obstarat. Máme tu ideálně nějakou betariánskou něco, ne? Stronghold. Jak jsme na tom s těma hle? Volatile Moty mi dej. Tak, výborně. No a takhle to tady bude hold probíhat. 39 kriminalita. Já vás potřebuji dát do sektorů, do soustav. Kriminalita, no. Tak výborně, to se hodí. Kurňa. Když mi zmizela stanic. Tady. To tam hodilo hodně planet, dobrý. To se docela hodí i. Citadelitační. Chamber of Elevation. Nějaký distrikty tam hoď. Ty jo, tady těch distriktů na mining, to je šílený. To je tahle planeta, postav mi tohle. Kolik tady má těch city districtů, si dělá kozy, ne? Debil ten počítač, fakt, svět neviděl. OK, replace, generátor. Už ne? OK. Jesus. Uvidíme, co z toho vznikne pak. What? OK, to není vtipný už tohle. Fakt není vtipný. Nice. A co tady dáme ještě? Stronghold třeba. Uvidíme. Tady není housing, ale to je zdevastovaný ta planeta. 100% kriminalita, to je hnus. Je to už špatně, no, tohle ta planeta. Rozhodně. Rozhodně. Nepotřebujeme tolik jídla. A už jsme v plusu mimochodem. Energy kredity. Je docela dobrý. Replace, Chamber of Elevation děláme, Energy Grid mi udělej a tohle taky replacení na tohle to třeba, tak uvidíme, co to udělá. Tady máme další stanici, tady chybí, tady purgeujeme, že jo, Undesirables, yep. No ty purgeující čistky, ty z začátku bývají docela nepříjemný. Proč je tady hydroponický farmy, ty vole? Ne, hydroponický farmy tady nechci, jako. tohle... Prostě můžu, jo, tady. Co je tohle z toho? Culture workers, to nefunguje, to nikdo nedělá u mě. Culture workery. Resource, hele, dej mi tady stronghold. Tak, další. Tady nám chybí leader. Army build speed, defense, army damage. Jasně, to teďka můžeme čekat. Blocker clear cost, to je mi k ničemu. Hele, rychlení zkušeností, protože aspoň třeba získá nějaký traity dobrý. Crime consists to be problem, extensive criminal underworld have taken. Jo, to víme, známe. Dobrá.
To je samostatný sektor? Ježišmarja. Proč je tady tolik tohodle? Nevím, tady prodžujeme nějaký lidi, tak to musíme počkat, až to doprodžujeme. Tady potřebujeme vytvořit... What? Co je tohle z toho? Au. Oni tu dobili něco. Kde mám tu armádu? To jsou šmejdi. Tam práskají blesky. Tak, Kelnik Station. Leader Lifespan. Jesus, to je výběr tohle. A to jsou jenom stanice, do prčic, kde to je tyhle ty nesmysly? Tady. Jo. Tebe nepotřebuju. Yes. Blachachla. A tady není planeta žádná? Ne, tady je prostě jenom habitat. Já ten počítač normálně asi... Ovče, to je nějaký special habitat, tady je Astro Mining Bay. Ok, ok, to by šlo. Bum bum. Ew, no, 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 bum bum. Traitis. Dáme jeden na jeden. Tak, bum bum. Stronghold bum bum a Chamber of Falation bum bum, bordelně. To zase pust, to nemůžeme, jasně, tam dobýváme. Tady můžeme vytvořit nový sektor. Relic World, no výborně, ty bláho. Jasně, benefity, jasně, se dá dělat. Clear Blocker Cost. Hele, tam aspoň ten Army Build Speed nebo něco, to se nedá jako tady. Kriminál. A výborně, ok. Conquest of Amokino. Inotek. Oh shit, we have wrestled control from the war forms of the contingency and the fighting has finally settled down. Boje konečně ustali. Ježi, oni zmasakrovali původní populaci a ty boti, kteří zmasakrovali původní populaci, byli rozebráni našimi silami. OK, kolonie je zničená. Oni ničejí prostě ty kolonie. No, oni jsou... ničitelé, ale jsem chtěl říct co jiného. Čup, dej mi tady tohle sto. To taky nepotřebuji Unity, to je k ničemu úplně. To dává jenom Unity, ne? Unity a Society Research, to je úplně už k ničemu, jako to je fakt zabitá věc. Tak, dobrý. Jak to vypadá ta planeta teda na tom Nietzu? Oh, je prostě neosídlená. OK, devastation. To asi necháme být, je to v naší soustavě, můžu si to kdykoliv kolonizovat, tak je to v pohodě. Ty se přesuň sem. Tady jsem měl dostavit někde tu... Počkej, ten vědec se mi tady někde jede. Ten už je tady? Počkej, to je jiná loď. Já tady mám vědce do prčic. Proč čekám na tohle vědce? Někde mi... Tamhle. Tady mám vědce. Přestaň se sekat hru. Construction venture completed. Tak, výbordelně, další. To můžeme teda vytvořit. Sektor. Food from jobs, ok. To je... Luxury residences. No, ono je tady zase to. Ono tady je zase spousta... Destruction nebo devastation. To se spraví, já nepotřebujeme tolik tohohle. Oh wow. To bylo taky docela zmasakrovaný. Třeba, proč ne? Tak, no konečně aspoň tři věci v jedné soustavě. Holy. Repair, děkuji. Tak. Ne, replace. Build. 16. Hele, 16 volných pracovních míst tady máme. No, to je krásný. Continental World.
Tak najdeme nějaký volný lidi, ne, tady. Tady by bylo fakt super vidět, který... Hele, robot tady je. Jo, jako kdo je tu volnej, no. A to prostě nevidíte. To musíte na to kliknout prostě. Continental, to se mi tam jastuny nehodí. Já musím takhle projít, že tady jsou soraní, ty se mi tam taky nehodějí. No možná jsou to ty varianty, které se tam hodí, ale to já nevidím, protože mi to ta hra neřekne, že jo. Tady nemůžu nikde najet jako na to a zjistit, jestli to je soran, který má rád Continental světy, nebo jestli to je soran, který má rád Alpine světy, nebo co to je, jo. To je prostě, v tomhle to špatný, to UI. Ale nějak to zvládneme, no. Tady jsou soraní sami, že jo, no jasně. Když to není dole, je to někde ve prostřed ta populace, jak jsou to soraní. Hot, budem tam posílat roboty, no. Já vím, co je tohle zač, pošleme to tam a budíme. Alfa Fosanty tady purgeujeme, vůli. Teď nějakou chvilku nebudeme moc purgeovat, protože... No, teď tam posílám, protože se to posunulo někoho úplně jinýho, že jo. Výborná záležitost. Teď nějakou chvilku nebudeme moc purgeovat, protože... Resorcilo? What the fuck? Protože jich teďka purgeujeme docela dost, no. Tady jsou jenom tři populace, šmangote. Tohle tady dej build. Teď mají práci a pak můžeme opravit. Počkej. Jo, tady můžeme stavit tohle. Co tady je za populace? Proč si tady rodí tahle Seragora? Třeba, a jedno. Co je tohle z toho? Přidává to amenities? Nebo tohle přidává amenities, ale přidává amenities, jo. No, takže tohle z toho vyrobíme. Nanex, planeta Nanex. Jesus Christ. Co to je všechno tady za... OK, tohle jako fakt... Ne. Jako rozhodně tady postavíme ten... Nemá tady ten advanced... jak se to jmenuje? Planetary supercomputer. To tady nepotřebujeme. Já nepotřebuju tolik boha toho Alois, jako to je fakt naprosto zbytečný, ale co tady postavíme, Research Institute? Takže 40 volných pracovních míst, holy shit, protože téměř celou planetu purgeujeme. Co to je Alpine svět, ty kráso, dobrá no, tak zkusíme tady najít nějaký... Někoho, kdo by tady mohl být, no, na Alpineu. Tady je 21 nezaměstnaných. Wow. Počkej, ty se purgeujou? Nebo proč je to ten modrý, že se purgeuje? Ne, není. Proč je to modrý? Si tak říkám, že nevím, co to je to modrý. Dobrá. A jedno, oni budou moc dělat otrocký práce. Výborně. Tady je lepka, jakože se purgeuje, ale tady se purgeuje a tady není lepka. Jakože možná teďka se aktuálně purgeuje. Nevím. Co tahle planeta Nanex? Tady nevidím. Jo, já teďka třeba v tomhle přehledu nevidím, kolik je tady volných pracovních míst, kolik... Jakých je tady volných pracovních míst a tak dále a tak dále. To prostě to mě tak vytáčí. Aha. Nanex, kde seš, obludo? Tady seš. Ještě 18 volných pracovních míst. OK. Dobrá. Tady nějakých 7 lidí. Vás bychom mohli přesunout. Možná, když se ta hra rozhodne, že bude fungovat. Tady to všechno purgeneme postupně, no, bohužel. OK. Dobrý. To jsme tak nějak jako zvládli, myslím, že to bude dobrý tohle stop. To nebudu víc hrotit asi. Oh, Machine World Destroyed, výborně, tak jsme to zvládli. Vítězství pro celou galaxii. Nice. New research.
Počkejte, počkejte, minerály ne, třeba explosive weapon damage. Pěkná skořápka, nice, to bylo, ty z toho vyleze nějaký leviatan. Dobrá, tak jsme zvládli, to je hezký. Ježíš, kde mám svý průzkumníky? Pane. Survey. Move. Tyhle flotily. Přesunout. Jo, přesunout. Nebudu je skákat. Tak, výborně, to jsme tak nějak zvládli. Kolik máme těch stanic? 4 navíc, ale máme 1000 energy kreditů, to je pohoda. Tady se zatím nic nespawnulo. Hele, survey systém, jasně, build outpost. To je paráda, jak po dlouhý době zase člověk může něco zkoumat a prohledávat a nějakým způsobem zase dělat, hrát jako Stellaris trochu jako normálně, myslím to takový to, co děláte prvních těch 100 let, řekněme. Je dobrý, to mě baví. Pak jak se z toho stane populační simulátor, to už zase taková zábava není, no. To už mě zase jako tolik nebere. Ale... se dá dělat, no, hold. Se nedá nic dělat. Je to, co to je. Člověk se může buď to přizpůsobit, anebo furt nadávat jako já. Já si rád stěžuju, holko, no, jsem takovej už. Living metal jsme objevili. Nice. Tady postavíme Chamber of Elevation a Stronghold. Ještě bych byl robot assembly, ale dlabu na to. Dlabu na to, ale ono se to postavilo samo. OK, wow. Crime Wave. Jo, vlna kriminality, no, tady probíhá. No rozhodně můžeme ty luxusní rezidence tady změnit třeba za Precinct House. Absolutně všechny dejte do tohohle. Tak. Pracovní místa. Tady nepotřebujeme tolik jídla, jako fakt, ne. Dobrý, to už nemůžeme. Tak, růstající nezaměstnanost. 5, OK, co dej takhle, to dej takhle, a pak je budeme muset poslat někam do pryč, no. Dobrá, kde mám ještě nějakou flotilu, ježišmarja, to už je zase hodin, to už je tolik hodin zase v téhle epizodě, tady mám nějakou velkou flotilu. Tady je připravena nějaká nová flotila pro někoho. Proč je... OK. Tak. Bordel. OK, tak to vem postupně. Výborně, ještě by bylo dobrý, kdybychom narazili nějaký anomálie a to by bylo hnedka super. No dobrá, ale dneska to zabalíme tady, tak to ani netrvalo zas tak dlouho, už to máme konečně nějaký zase Frontier sektor. Počkej, tady nemáme ještě. Už v tom umíme chodit, hele, kriminalita. V tom Trionu... jsou dva triony? Jesus, to bude bordel.
Tady je kriminalita, okej, okay, tady se hodí ten s tou kriminalitou. O, ten to sníží výbordelně. To můžeš opravit, ne, on to? Už. Dělej. Hro. Vyper. Jasně, dobrá. Hele, ježišmarja, co je tohle z toho? Low colony automatic... jo... Počkej, jak jsou automatic? Ještě nastavíme sektor fokusy. I když já je moc... tu automatizaci nepoužívám. Já viděl, že tady jeden uprchl. Si myslel, že se skryje parchant jeden. Okej, dobrá. A jaký je ten, cože to má? Low colony automation stockpile. Colonies are... Colonies with automatic development are low on resources. A který jsou automat... jak to poznám, který mají automatickou development? To musí být nějaký nastavený tady, ne? Jakože ty tohle z to. Autom... jo, to musí být tohle z to. Jo. Kamaráde, nope. Zapomeň na to. Nevěřím počítači ani nulu, ani jedničku. Projdeme to ještě v rychlosti. Vypadá to, že tady nic jího není. Boom, nazdar bazar. Tak jo, to je všechno. Fuh, jsme to zvládli. Jo? Soranští nekromágové. Stellaris. Necroids. Výborně. Pokračujeme. Zabral jsem dokonce i... Děláš si ze mě srandu. Já jsem zapomněl na tuhle... celý můj... Ach jo, tady je velká flotila. Velká flotila. Tytonová, já jsem zapomněl na ten jeden... tuhle jednu soustavu, no nic. Helejte se, pro dnešek vše. Mějte se krásně, já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris. Pokud se vám líbilo, dejte like. Nebo napište komentář. Nebo se přijďte podívat na stream na twitch.tv/doktorz_, budeme v úterý o 19 pokračovat se Stellaris. No, nejspíš to bude velká nuda. Budeme budovat, stavět flotilu planety, kolonizovat něco, objevovat a pravděpodobně možná někomu vyhlásíme válku. Uvidíme, koho vyhodíme z federace. Já nevím, jestli půjde ještě někoho vyhodit z federace, nebo jak budou, ne, doděláme contingency vlastně, ještě musíme dodělat contingency, ještě tady jeden, dva a tři ty jejich planety, takže to doděláme, snad to dokončíme už. Mimochodem, ano, kde to je? Ano, zde. Přijďte se podívat na stream. Budeme ničit planety. Ano? Takže budeme ničit planety a jo, to je vše. Mějte se krásně. Čau.